Ahoj, tak dneska jsem na dalším závodě Brdského poháru. Ve Lhotě u Příbrami, je to závod na 12 km po silnici. Je zhruba hodinku. A jdeme se podívat, jak to tu vypadá. Zázemí je na hřišti ve Lhotě fotbalovým. Aha, tam je registrace. Dobrý den, Michal Fax. S kolegyní, takže pozor, tady prosím přijď do běhnu. Pojďte si připravit ruce, teď tu malinko asi zraky od pejsku se do prostoru cíle, protože tady holky bílášky. Dáme dobíhají do cíle, pojďte s první dámy. Děkuji, ještě jsi Maria, tak tam je tak to těžké. Tam je ten pásek ještě, jo? Jo, paní. No krásný závod, tady jsem představila samozřejmě rodina placatků. Díky. Další slečna placatků a běží do tři nádhera, dámy teda to je no, pěkně teda. Vidíte, že pes drží, nepustí, dokud nedostane pel svého pána. Potles pro pejska. Start na fotbalovém hřišti ve Lhotě. Poběžíme tamhle bránou a doleva. Doleva přes sádek Drahlín. A zpět přiběhneme přes obecnici. Ze zhora. Nebo tu hodinku bych typoval. Tak jo, musím se připravit. 10 minut do startu. Běžci se rozcvičujou. Máme. Hlavní závod je připraven, startér taky a jdeme na to! A je startováno! Pojďme pozbudit všechny závodníky! No, ty si říš, že zhruba tak 30 minut neuvidíme, takže jdeme na pivo. Krásný závod, nádherné počasí. Ještě jednou připomenu, je to závod lehce přes 12 km. Přesně 12 km a 322 metrů, memoriál Karla Zemka, běží se odtud z Lhoty přes sádek, Drahlí, obecnici, Oseč, do Nového Podlesí a zpátky sem do Lhoty. Takže neuvěřitelné dámy a pánové, první borec, první závodník, který zvládl letošní ročník závodní běhu komunitěmi, Roman Budil. Romane, vydejkej se, pojď ke mně. To mi musí říct, kvůli jakou zkratku si to vzal. To není možný. Prosím tě, Romane, za prvý, kolik je let? 20 let, jedno se věnuš běhání. Poslední 3 roky. Jak to bylo dneska těžký? Běžel jsem poprvé takhle dlouhou trať, protože to bylo super, gratulujem. Potles pro další závodníky, kteří přibíhají do cíle číslem 133. 133, Lukáš Pazdera s číslem 3, třetí místo v tom celkovém pořadí, Jarda Dražan. Nejrychlejší čas ještě jednou Roman Budil, 42.46, neuvěřitelný, Lukáš Pazdera 43.56 a Jarda Dražan 44.06. Tomáš Šťastný! Top 50, Tomáš Eko. Antoní Rektor, číslo 104, taktéž v cíli a ještě k tomu s úsměvem. No a pozor, potlesk pro Petra Švarce. Petr Švarc, startovní číslo 99. Startovní číslo 5, Petr Havelka. Jirka Rosol,
startovní číslo 105, Berouňák. Takže Jirka Rosol, taktéž už v cíli. A Honza Schneeberger. Honzo, taky gratulujem. Startovní číslo 160. Sám Petr Jardí, za ním s 85. Michal Kovář. 38. další borec, což je Pavel Kutyk. S 30. vidím přibíhat do cíle Miloše Marišku. Takže další borec Miloš Mariška v tuto chvíli proti nám pomyslel cílovou pásku. Cíle Jakub Sládeček. Tak jdem proti nám. Hopná Sládečka. Za ním s 43. Lukáš Vosnek. Hopne si pro Lukáše samozřejmě a už tam dáce vidím pana doktora Karase, Tomáš Karas s číslem 40, to už taktéž cílové rovince. Takže Tomáš Karas cílí s číslem 158, Marián Valek. Marián Valek taktéž cílí a pozor, dámy a pánové, první žena, potlesk pro první ženu v cíli, která je již posledné, Radka Kuráňová. Martina Votavu, kterého se snaží ještě už sprintovat s číslem 148, Antonín Hrdina, což je Michal Podický. Za ním číslem 75, Ondřej Praněk. Takže Ondra Praněk taktéž již v cíli svého závodu. Máme tady další borce s číslem 127, cíli Jiří Záhorec se 101. Tak dofinišoval Jaroslav Kudil a s číslem 11 tady máme závodnici Anu Pintnerovou, Míra Sedláček. To je porec, na kterého jsme čekali při vyhlášení. 47. Miroslav Kadlec, s 59. Aleš Barášek, se 124. dobíhá do cíle Josef Vytásek. A zlomený obrat, ale to si viděl srandu, má Honza Pejša, je směrem závod, na dobříši, kde spadl z kola, zlomil si obratel a přesto fantasticky běhá Honza Pejša. Běží Martin Maleček a tady máme další ženu, přední žádný gentleman, Tomáš Plechatý se 70. Startovní číslo 6, si vidí dobře, Helena Poborská, za ní se 73. Petr Dvořák. A za ní s 29. Dušan Mejzer. Takže potlesky pro tyto borce. Cílové rovnice už vidí startovní číslo 17, za který se ženou děti. Potlesk pro celou rodinku. Lubomír Brož a jeho brožátka. Daniel Kříž, číslem 28, tuto tím rovnice. Se 111. běží do cíle Míša. Eduard Čimar. No a z 10. máme další dámu Andrejku Frantovou. Číslem 14 sprintuje do cíle Michal Flax. Za ním s 13. dobře známý Honza Skalička, taky velký sporták. Honza gratuluje. Chtě by tě zrazil. Jirka Skalička, pardon, přibývá Jaroslav Gregor. Potlesk pro Jarouše. A to je Jindra Pech. No a další dáma s číslem 37, která byla za mnou chvíličku v cíli, je Verča Šolcová. Takže Veronika Šolcová také většině usměvavá dáma. Jardu Chrastinu s číslem 165, cíli. Cia, potles pro Jirku. Prosím, Jirka Turek. Jíří nezakrušelně do cíle. 51, Jirka Šlobl. Jirka se taktéž usmívá, protože má už všechno za sebou. Jirka Šlobl v cíli. Z 50 plus sprintuje do cíle Lubomír Svátek. Z
Startovní číslo 154 má na svém drezu Honda Smita, který sprintuje do cíle. Za ním s 82 Vilém Hrdina a těsně končíček za ním s jedničkou Marky Bíle. S 58 dobíhá do cíle Matěj Bábíček. Tak jaký to bylo? Skvělý. Jo? Tak to se... Jedna dvacítkou nezadržitelně běží do cíle David Hartmann. Těsně za ním další krásná slečna 135 Zuzka Kadlecová. S 36 sem k nám míří Lucka Strnadová. Potlesk pro Lucku Strnadovou. Číslem 131 dobíhá do cíle Miroslav Brabec. Miroslav Brabec v cíli. Jana Jeřábková s číslem 18 Vašek Čekal. Vašek Čekal teď už trochu cílovou pásku. Tomáš Hejník, Vašek Balíček cíli za nimi s 93 Petr Molčan. Potlesk pro Petra. Pavel Vávra cíli svého závodu. Do cíle Jan Bohnout. Ještě ho přesprintoval Březničák, nepřesprintoval. Se 79 Jirka Post. Další dáma s číslem 700 Řechková. Přední borec s číslem 62, jestli vidím dobře, Vladimír Bauer. Se 125 běží do cíle Libuše Vlachinská. Za ní s 35 pak Eva Pomalová. No a paní Karasová s číslem 42 už taky v cíli. Věnuška Karasová v cíli 47. ročníku byl Mohoutěmi. Se 152 sprintuje Hinek Planec, se 162 pak Jaroslava Černá a se 160 je v cíli Michal Turc. Jindřich Štilec, za ním další dáma s 61 Jana Bartušková a za ní s 19 dobí a docíle Pavel Černohorský. Antonín Unger, potlesk pro Toníčka. Antonín Unger, tuto chvílišci. Který se zasloužil až potlesk Václav Šucha. Se 101.50 za ním Stanislav Přenosil. Jarda Benda. S 39 do cíle přiběhla Zora Urbanová, následovaná závodní příčky 70 Barčou Černohorskou, Milan Tuháček, za ní se 40 Jana Bartonová. Gregořica, za ním další dáma usmělá 168 a to je Simona Maková. Se 157 dobíhá do cíle Dominik Kurian, se 155 tak Milan Vašíček a tady Trojlístek. 9,83 a 122, takže Vladka Skaličková. 122 má Pavel Vávr, to je Vost. Tak si domete sebou na sánky. Pavel Vávra, Petr Vávra, všichni Vávrovci prostě. Kateřina Houžmičková se 153 sprintuje Honza Svoboda. Za ním s 94 Petr Mucha. A na cílové pásce opředil borec. Číslo cesto 630, tak na oběd. Přiběhl Ondřej Štěpán. No, to tady přiběhl ještě to je tak úplně Nemáme.
Bílá obsah, to je jedinka, který jsem ještě přibývá. Přibývá 120. Lucie Kapková, takže potles pro Lucku. A se 160. Průsirářská Eva Průměrová, která trpěla dítě, každopádně se našla. 156. Ivana Rosalová, potles pro Ivanku. Andrea Burianová. Se 171. Do číslem 109 přibíhá Michal Smíšek. Jindra Šalner. Je to tak 108. A je to můžu prozradit 51. ročník 9. Kraje. Za ní z 22. Udělá se 163. Honza Viner. Takže do cíle přináší další závěrní, která nemá. Po závodu si můžete dopřát masáž. Jdeme na to. Jako pán tamhle. Občerstvení po doběhu. Voda banán. Tak potles pro dalšího závodníka, který přibývá do cíle s číslem 81, jestli vidím, dobře, Miroslav Horina. Hana Křemilová. Holky si to užil opravdu do posledního metru. Který míří nezadržitelně do cíle, je s číslem 72 Milan Duše. To přibíhá do cíle Ivona Procházková. Vláďa tady má bohatou skupinku fan. Pokyme na výsledky. Třetí, já jsem Stražák, jsem kompaní na Kostra a první Roman Budil.
vítězů a pozvu sem ještě dalších 12 lidí, takže poprosím, aby se přišel. Takže jsme pěkný závod s hodně kopcima. 12,1 km 55 minut. Hodně pěkný tempo. Ahoj, cechové, jsi přišli, ahoj.